Tak samozřejmě je to náročný. My jsme chtěli dát šanci všem hráčům. To znamená, že jsme rozdělili dvě takové pravděpodobně stejně silné sestavy na první půli a druhou. První půle mi zklamala, hráči neplnili to, co měli, nedali do toho všechno, co umějí. Samozřejmě je znát, že když přijdou kluci z 19 a nehráli extraligu a teď přijdou proti třetiligový Plzni, která byla skoro kompletní až na dva hráče, takže to musí být znát. Nicméně góly jsme dostávali po svých chybách a to by se nemělo stávat. Já si myslím, že je to vidět na každém mužstvu. Ty hráči můžou trénovat sami, posilovat, běhat, ale s tím míčem a s těma spoluhráčema nemají kontakt a musí to být znát. Jo. Určitě, já už jsem to říkal, že Plzeň u 19 má extralize a to je podstatný rozdíl proti lize a samozřejmě ty kluci ty jsou začleňováni jakoby stejným stylem jako Ačko, kdyby Ačko potřebovalo, tak samozřejmě i tak trénujou. Tak určitě je to možnost. Máme teď v kádru 24 hráčů, měli bychom jim mít 14-15, takže nás čeká vyřazování a nejlepší je poznat ty kluky při zápasech.